Esatto, volendo. Závodu máme vyvěšeny červené vlajky. Takže máme červené vlajky v prostoru startu a cíle, to znamená, že závod byl přerušen. Závod v tuto chvíli byl přerušen, jezdci pomalu přijíždějí ke svým mechanikům do depa. Přerušen byl zřejmě propad startovního čísla 19 Mirka Pažitného. Jedná se o pád bez zranění, to je to nejdůležitější sdělení. Miroslav Pažitný upadl, ale je nezraněn. Upadl někde na úseku trati číslo 8, to znamená někde na Lošánce za křížkem, tam někde v těch místech. Potom v druhém kole bylo pořadí litrů, kdy vedl Kamil Holán před Ale